Poslední předprázdninový týden s sebou do Semil přinesl vysoké letní teploty, spoustu slunce a také mnohem větší volnost pro děti školou povinné. Vždyť už za pár dní půjdou školní povinnosti stranou a před nimi se otevřou 2 měsíce plné výletů, koupání a odpočinku. Snad právě proto, aby ten přechod mezi školním rokem a letními prázdninami nebyl až takovým šokem, nese se poslední týden školního roku zpravidla ve znamení školních výletů a sportovního zápolení. Slunečné pondělí tak přivítalo 24. června na městském stadionu v Semilech účastníky atletického víceboje pro žáky 2. stupně základních škol ze Semil. Studenti víceletého semilského gymnázia se v tento den na hřišti stadionu utkali se žáky základní školy Františka Ladislava Rígra a žáky základní školy Ivana Olbrachta Semily v mnoha atletických disciplínách, které prověřily jejich sportovní zdatnost. Pořadatelé sportovního odpoledne, kterými se již tradičně stalo sportovní centrum Semily ve spolupráci s gymnáziem Ivana Olbrachta ze Semil, neponechali nic náhodě a na sportovce tak kromě krásných cen za vítězství čekalo také příjemné osvěžení, které skvěle ladilo s parním letním dnem.